Minuta z encyklopedii. Hliněná armáda. Skupina čínských dělníků, kteří poblíž hory horili v severní Číně, hloubili studnu, objevila při výkopových pracích několik figur vojáků pálené hlíny. Pozdější archeologické vykopávky odhalily v roce 1974 celou armádu, čítající přes 6 000 takovýchto vojáků. Sochy v životní velikosti pochází z doby císaře Shuangti, který byl příslušníkem dynastie Qin a který vládl kolem roku 210 před naším letopočtem. Tento významný panovník sjednotil Čínu, zavedl reformu písma, upravil systém měr a vach a vytvořil jednotnou peněžní soustavu. S podobnou velkorysostí se staral i o vlastní nesmrtelnost. Po dobu 14 let tak bylo budováno jeho záhrobní sídlo, které chránilo kolem 8000 soch válečníků a koní. Každá postava je jedinečná a její póza je zcela přirozená. Zbroj vojáků byla detailně propracovaná a každý člen armády měl v ruce opravdovou zbraň z bronzu. Minuty s encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz.